Griffinovi uvádějí Briana a Stewieho Cesta do Evropy. Ani jsem si vás nevšimnul. Snažíme se dostat trochu do formy. Budeme hrát 5 velkých koncertů v 5 dnech, tak jestli... Rock and roll! Co kdyby si šel sednout někam do kouta? Běž. No, takže jestli žijete na severozápadě, přijďte na naše turné, kterýmu říkáme Kiss Fest. Kruci na severozápadě? Tuhle je ta chvíle, kdy mě štve, že žijeme ve francouzské Polynézii. Ne, my bydlíme na severozápadě. Fakt? A kysáci jedou na severozápad. Tak to znamená... To znamená... Ne, Lois, nepomáhej mi. To znamená, že můžeme něco udělat. No tak, Petre, ty na to přijdeš. Pojedeme na Kiss Fest! Papeži! Papeži! Musíte vstávat. Vemte si klobouk. Ten klobouk je děsný. Papeži! Dobrá, už jdu, bože. Ta špína se dává do koše. Ježíš. Dobře, a teď běžte na balkon a promluvte k lidem. In nomine... Mnichov se pyšní nejen krásnou architekturou, ale i tím, že tu našlo domov mnoho velkých spisovatelů jako Thomas Mann. Více o německém přínosu světovému umění najdete ve svém průvodci. Jo, ale v tom průvodci tam nevidím nic o německé historii mezi roky 1939 a 45. Je tam jen mezera. Všichni byli na dovolené! A nalevo vidíte první mnichovskou radnici, která byla postavena v Tak počkat, o čem to tady mluvíte? Německo v 39. napadlo Oni nás Polsko. pozvali, udělali punč, zeptejte se jich! Ty roky přece nemůžete ignorovat. Thomas Mann utekl do Ameriky, protože Německo ovládli nacisti. Ne, odjel dělat šéfa Disneylandu. Disneylandu? Tak to je Už nesmysl. nechci slyšet žádné urážky německého národa. Nic špatného se nestalo. Deutschland über alles. Arbeit macht frei. Du Elend Hund. Heil Hitler. Tohle je pivnice? Ano, Mnichov je proslulý svými pivnicemi. Je to osobnost. Ach, ten kouř hrozně štípe. Tady se vůbec nedá dýchat. Měl by si zdát trochu haše, brácho, to ti neublíží. To není pravda. Mně tedy mleté maso dost často nesedne. To by si pak tady odskákali všichni kolem. Ty seš teda případ, to se jen tak nevidí. Ano, moc rád bych s tebou dál žvanil, jenže já ten váš jazyk smažek příliš neovládám. Takže teď, když dovolíš, otočím se zpátky. Nemáš hlad? Neměl jsem, když jsme přišli, ale teď se začínám cítit divně. Jo, já taky. Já myslím, že jestli my dva umřeme, tak jenom proto, že... Ale brácho, vím, co chci říct. A já s tebou naprosto... Ale no tak počkej. My dva umřeme jenom proto, protože to považujeme za nevyhnutelné. Myslíš, že někdy najdu tu pravou? A Ježíši, to víš, že jo? No tak chlape, ty si třída.